Ahoj lidi, tady Michael a Mike. Ahoj. Nový videjko, dneska zase trošku z IT světa, ale spíš tady z oboru Synátora, a to IoT, čili Internet of Things, neboli prvků chytré domácnosti, ulehčující nám běžný život. Konkrétně dneska se podíváme na tuhletu už taky osvědčenou královnu chytrých meteostanic, Netatmo Weather Station Original V2. Jdeme na to. Dosloužila-li vám, stejně jako nám, vaše stará meteostanice, je to velice smutný pohled. Navíc moje hlavně věkové skupiny mají takový problém trošku se oprostit od těch klasických meteostanic s vlastním displejem, že si přijdete někam do té kuchyně na zeď se podívat, jak to venku vlastně vypadá a vevnitř, a jestli máte přitopit nebo ne. No tohle už je naprosto jiná liga. Tahle ta chytrá meteostanička má tady vnitřní a vnější jednotku, ta má tady ochranný kryt, ta vnější jednotka, aby to udávalo přesnější údaje, a v podstatě celý to spolupracuje s apkou. Ta vnitřní jednotka se připojí k klasický jodkový 2,4C Wi-Fi a potom do cloudu, do apky vám hrne ty údaje, který se sbírá jak z té venkovní, tak z té vnitřní jednotky a vám to zobrazuje. Může se vám to zobrazit i přes webový interface nebo prostě v té apce, která je jak pro Apple, tak pro Androidy, na to se dneska podíváme. Co mě taky hodně bude zajímat, tak je integrace s aktuální chytrou domácností. My třeba používáme nikoli Apple Home, ale používáme Google Home, jenomže ještě v kombinaci se Smart Lifem, takže to jsem opravdu zvědavý, jak tohle tady integrujeme. No a další její prvky jsou už takový jenom třešničky na dortu. Tohle by měla být vanička pro měření úhrnu srážek, neboli prostě jak nám prší, počítat tu vodu. Pak by tam měla být tady ještě chytrý anemometr a ten má vlastně zvláštnost, viď? No, tak ten neměří normálně vrutulkou, jakoby takhle, Jo, mechanicky neměří teda. ale měří ultrazvukem, takže spočítá, když jde s tím ultrazvukem, co on vydá, vítr, anebo jestli jde proti němu, takže rychlost toho větru. Takže měří prostě ultrazvukově rychlost větru. Nic se tam mechanicky nenamáhá, tudíž by měl i docela vydržet. A přesnost? Přesnost je stejná nebo větší, no. Jo, takže v pohodě. Takže víme tak nějak jako ten princip. No a Mike už se na to těší, až to tady vybalí, takže postupně na to jdeme. A kdybychom si ještě vzpomněli, tak pochopitelně při vybalování to ještě sdělíme, řekneme, popíšeme. Můžeš se do toho pustit, Majku. Takže začínáme tou klasickou stanicí, viď? Vtipný na tom je, že vlastně celá ta stanice je úplně, ta V2 je úplně stejná hardwarově jako ta její starší kamarádka, která už je na trhu mnohem díl. Ano, tak takhle jsou ty koťátka. Jsem je čekal o hodně větší. Fakt? Tak to vybal. To je vnější jednotka. Vnitřní jednotka. Jo. Mělo by tam být napájení k té vnitřní jednotce, protože ta nemá žádné baterky. Ano, ano. Tak to je trafíčko klasický. Ukaž mě tu koncovku. Jejda, tam není ještě USB-C, jo. Tak to je moderní jak blázen, ale jo, tak budiš, no. Tak to odpovídá tomu, že ten hardware je fakt starý. Zase co funguje, proč to měnit, že jo. Ale proč to teda nazývají V2, když jediný rozdíl
je tam ve sběru údajů indexu UV záření, jenomže to vůbec nezbírá. Tady ta stanice, ten hardware, to prostě tam chodí přes tu apku. A druhá věc je to samý, to je množství pilů a to taky neměří ten hardware, ale chodí to tam v podstatě naměřený od profíků přes data, který to někde se sbíralo. No. Tak a co tady máme? Nějaký Suchý zip, jasně, suchý zip, takže nějaký fixátor. A vidím, že tady jsou teda i baterky v balení. No. A šroubky jasně na přidělání venkovní stanice, která má tady, když ji zvedneš a otočíš na hřebíček. Ano, tady na šroubek, jo, tohle se to dá někam pověsit, prostě do venkovního prostoru. Fajn. Tak a jdeme na rozbalování Weather Station Shieldu, což je kryt pro vnější jednotku Netatmo Weather Station staničky. Takže tady vidíme ten štít, neboli kryt plastový na tu vnější venkovní meteostaničku, respektive na ten vnější venkovní modul meteostaničky, který zajišťuje jednak přesnější měření a druhak ochranu pochopitelně toho vnějšího modulu té meteostaničky. Ukaž. Tak a ze spoda vidíme, že by se to mělo dát i k něčemu přišroubovat. Nevím, co to teďko je za závit, ale my to asi ani úplně potřeba nebudeme, uvidíme v praxi. Tak otoč ještě na mě. Jinak ty velký bindry to k něčemu jsou schopný přichytit vertikálně. Takže Mike nám ukáže, jak se ten vnější modul meteostaničky dává do toho krytu, do toho ochranného prvku, do toho štítu. Tak. Se tam posadí, víte jenom. Tak. A máme zacvaknuto. Výborně. A jdeme vybalovat rain gauge, neboli měření úhrnu srážek. Modul pro měření úhrnu srážek. To je hezký docela, víte? Takže je to mistička na sběr dešťové vody. A to má nějaký baterky, má jo? Jo, to má 3Ačkový. 3Ačkový, jo? Rozeberem. Výborně. Tady vidíme vnitřek. Že vidím odišťovací proužek tady. To tak, ukaž. Jasně, jsou tam dvě AAAčka. Dobře, můžeš to dát zpátky. Jde to i bez šroubováku, viď, pohodlně. Ty šroubky mají velké hlavičky z vroubky, takže to jde točit ty prsty. OK, takže je odištěno, mělo by to být aktivní, vydrží to prý měsíce. Tak to uvidíme. Fajn, můžeš to tam dát zpátky. Tak. Prima. Takže tohle je dešťový čidlo, nebo modul pro měření úhrnu srážek Smart Rain Gauge. Poslední příslušenství, které nám zbývá vybalit, je Smart Anemometer, neboli modul pro měření rychlosti větru, co už tady zmiňoval Mike předtím, že to není klasický vrtulkový, ale ultrazvukový. Yep. Tak jdeme na to. To je on.
našeho větru Šampion. Tak. Celkově ten design všech těch modulů i té meteostaničky je fakt docela hezký, viď? Mhm. Tak, můžeš. Zase na baterky, viď? Taky asi. Jo, akorát, že na 2Ačkový. Myslíš? Tak uvidíme. Jasně, teď jsi to odjistil, viď? No, teď ještě jak to z toho dostat. Jaká specifika má mít vlastně tenhle ten chytrý anemometr, ten modul od toho Netatma? Tutou šipkou má směřovat na sever. Takže je tam, ta šipka je i nahoře, i dole, nebo jak je to tam vlastně? Jo, je dole i nahoře. Není moc vidět, ale fajn. Dobře, i v tomto modulu jsou teda nějaký baterky, viď? Jo. A jak se k ním dostaneme? Vyšroubujeme tady šroubky. Tak můžeš zkusit. Tady je dobře vidět ta šipečka, která vlastně má zajistit co největší přesnost toho určení směru větru, proto musí směrovat na sever zemský. Tak a teď už to máme. Ano, jsou tam AAčka, takže jsou tam double Ačka. Výborně, tak je odisti. Tak prima, takže všechny moduly obsahovaly baterie a můžeš to tam zpátky přidělat. Tak a máme to vybalený, tady je kompletně celý set, takže vidíme anemometr, rain gauge, weather station shield, což je ten štít pro ten venkovní modul, tady venkovní čidlo a vnitřní modul. Tak a teď už nás čeká to hlavní zapojení a nastavení weather station od Netatma verze 2.0. Tak Mike už tam zapoje elektriku do vnitřní jednotky. Ta nemá žádný baterie. Tak a oproti tomu venkovní jednotka je má. Tak, že se musíme do té venkovní jednotky dostat, viď? Yep. Výborně. Tak zase jsou tady dva šrouby, dobře povolitelný, jako kryty baterek. Můžeš? Výborně, baterky máme. Jo. Všechno to má svoje zámky. Design je docela dobrý, viď? Že to pasuje relativně dobře. Trošku jsme bojovali s tou rain gauge, ale taky se dalo nakonec. Je to venkovní, takže tohleto asi můžeme utáhnout trošku jakože normálně, ale ne urvat. Tak, dobrý. Zpátky. Tak, to je ono, a teď zatočit. A je to loknutý, výborně. No a jdeme na nastavení. Tak a jdeme na to, jdeme to nastavit. Stáhneme si nejdřív apku Netatmo Weather, to znamená jenom na to počasí. Dáme instalovat. Tak, otevíráme. Tak, už se tady registrujeme. Tady si můžete naklikat, co všechno chcete přijmout. A dávám minimum. Už jsme to zapli, spustíme. Teď máme stisknout meteostanici zhora, dokud nezačne bíle blikat, čili to prostřední tlačítko musíme zmáčknout. Tak aktivujeme Bluetooth. Už jí to prý našlo.
Tak, ano, takže máme spárováno. Nyní nastavíme Wi-Fi, ano. Tak přepřipojili jsme se na 2.4. Stanici, dokud nezačne blikat. Nyní nastavíme Wi-Fi. A teď je nutný, abyste právě byli připojení k 2.4, jinak to dopadne špatně. Jo, nemůžete být k 5.1 připojený Wi-Fi. Musíte být kjótkový, kterou tyhle zařízení dávají. Už se startuje a probíhá konfigurace výrobku, takže to vypadá, že teď už ji máme, tak jak ji máme mít. Super. Takže konfigurujeme. Výborně, nabíhá to. A jedem. Vyberte síť. Takže to launchnem. Už se tam něco nahrává. Už se to k ní zase připojuje. Výborně, dáme pokračovat. A tady už si konfigurujeme domácnost. Takže dáme domov líbezný a pokračujeme. Už nám to blahopřeje. Máme už baterie zkontrolovány. Tady už je návod k tomu, že si máme umístit někam venkovní modul. Tady už nás to seznamuje s funkcemi meteostanice. Manuální měření stiskem tlačítka interiérového modulu. A pokud si nastavíte nějaký thresholdy, nějaký limity, tak vás bude i informovat o jejich překročení. A můžete si zkontrolovat počasí ve weather mapě, v mapě počasí po celém světě. Přidáme se ke komunitě, to je jasný, tak volit. No, už jsme tady. Už jsme tady v netapce. Může chvíli trvat, než tento modul provede první měření. Takže můžeme instalovat doplňky k inteligentní meteostanici. Protože můžete mít i těch modulů víc. Tak teďka asi nebude bíle blikat. Takhle, teď nám začala blikat. Tak můžeme prý přidávat moduly. No takhle vidíte, že musíte vyndat ty baterky, dát to blízko a musí být ta stanice v tom režimu párování. Tak, takže jsme přidali anemometr blízko ke stanici. Modul nám bliká zeleně. Výborně. Tak, nový modul pojmenujeme. Jinak takhle to vypadá. Teď si to prostě pojmenujeme. Anemometr zahrada. A dokončíme instalaci toho anemometru. Tak, výborně. Chvilku to tady říkalo nesmysly, ale už je to připojený. Ona se restartovala po tom párování. Spolu tady máme špatného. Vnitřní hladina CO2 máme tady vydýcháno. Tak to je hustý. No to tady máme vydýcháno ve studiu, no. A horko docela. A 34 tady teda není, ale to budeme muset nějak porovnat. Fajn. Jdeme na další čidlo. Tak, to samé jdeme teď provést s čidlem na srážky.
Odpojíme na chvilku baterky. Takže jdeme přidat další zařízení. Příslušenství. Spustíme. Zase jenom takhle, aby se rozblikala stanice. Nyní můžeme instalovat příslušenství. Tak dáme tam nový inteligentní srážkoměr. Tak a zase rošáda s bateriemi, aby se nám to spárovalo. Blikat to bliká zeleně, takže už to můžeme. Blízko to máme. Já to tady zatím ještě utahuji, ty baterky. Výborně. Srážkoměr. Zahrada. Tak, nezajada. Zahrada. No a už tady ty všechny moduly vidíme nainstalovaný. Takže už si je teď jenom rozmístíme a je to. Tak, co je tady rozhodně důležitý ovládací prvek, tak je tady to tlačítko ze zhora na té meteostanice, protože tím jsme si mimo jiný, ono to vyšle signál, aby ta čidla veškerá, která jsou k ní připojená, dala vlastně jako hodnoty. Takže to stačí takhle jenom ťuknout, rozsvítí se zeleně a ona si pošle request a my jsme se v našem případě dozvěděli, že máme taky nějaký srážkoměr, ačkoliv je tam teda 0,0 nic, ale spojili jsme se s ním na základě tohohle requestu, tak to je taky takový praktický hint, bych řekl docela dobrý. Tak, jak je vidět, tak srážkoměr už se nám taky chytil, takže máme anemometr, který teda ukazuje teď směrově podle plotu, rychlost bude asi tak nějak plus minus by oko sedět. A srážkoměr pochopitelně je taky zatím bez srážek, takže všechno vypadá úplně v cajku. No a takhle nám to pěkně funguje. My se teď podíváme na integraci Netatma do Google Homeu. Takže tady si přidáme zařízení. Tady přes Work with Google Devices by to mělo jít. Tak spolupracuje s Googlem. Tady si vyhledáme Netatmo. Netatmo. To mělo být ono. Tak, propojíme účet. Jde nám o to Netatmo. Jdeme dolů a akceptujeme to. Jo, a můžeme si dokonce vybrat, co všechno chceme přidat. Takže studio, přidat do místnosti. Studio, výborně, to vypadá dobře. Venkovní, tak dáme to do zahrady. Takhle, další. Přidáváme do zahrady venkovní čidlo. Tak, srážkoměr taky přidáme do zahrady. Tak. A máme to tam. Teď je mi teda divný, kde je ten anemometr, ale ten tady není. No. Tak to třeba nepůjde, protože to na to nevypadá. Já se podívám, jestli ho na apce stále máme. Jo, je tady. Takže anemometr vypadá, že se s Googlem nebaví, s Google Homem. Tak jo, tak nic jiného tam teďko připojit nemůžeme. A už by se to mohlo dát automatizovat potom v nějakém případě. Automatizovat se tady budou dát třeba odevírání oken podle teploty v místnosti a tak dál. Termohlavice, pokud máte na to peníz, třeba od Netatma taky. A teď si vyzkoušíme, co nám to udělá na Nestu. Takže takhle vypadá na Nestu standardní počasí. OK Google, show me the weather. Currently in Horsovsky Tin it's 16 degrees and cloudy. Today it'll be cloudy with a forecasted high of 16 and a low of 4. Tak a takhle to vypadá teďko po té integraci. Takže OK Google, show me the temperature in studio. It's currently 21.5 degrees. OK Google, show me the temperature in zahrada. It's currently 15.5 degrees.
Jo, takhle si můžete potom zjišťovat i vlhkost a tak dál. Pěkně to funguje, ta integrace. A tady se ještě můžeme podívat třeba potom na vlhkost. To se dá taky hlásit, ale tyhle ty air quality CO2, tak to hlasové ovládání nemá. Ono všechny funkce mají hlasové ovládání. Ale jinak ta integrace za mě OK. Takhle nám ta Netatmo apka vypadá v tom hezkém tabletovém režimu, v takovém tom lepším. Tady vidíme, že si tam můžeme přidat ještě inteligentní interiérový modul. Tady vidíme, že umístění na mapě. Pak, když se s tím otočí, tak vám to takhle vyhodí minigraf v tom širším zobrazení. Teplota a srážky, vidíme, že už trošku pršelo. A jinak se můžete podívat na samostatný grafy tady. Tady je vidět, že to hlídá i třeba hluk, ten vnitřní senzor. Vidět, že to tam bere teď tu sekačku. Jinak tady si můžete potom přepínat pochopitelně na teplotu interiérovou, grafy, vlhkost, CO2 obsah, čili vydýchaný vzduch a tlak. A jinak, co tahle apka ještě umí, tak pochopitelně umí spravovat domácnosti, když si jich vytvoříte víc, tak si jich vytvoříte víc. My teď máme jenom jednou defaultně. Pak umí nastavit oznámení a tyhle ty oznámení, které si tady nastavíte, to znamená, ať už je to na nízkou teplotu, pokles tlaku nebo vysokou hladinu CO2 v místnosti, vydechaný vzduch prostě, tak tohle by vám měl umět hlásit hlasově normálně ten Google Nest po té integraci. Pak tady máte hosty, tím si tam pozvete členy rodiny a každý má pak přehled o tom, jaký je počasí u vás doma. Tady klasická weather map, to znamená sdílení různých staniček, když to má někdo přístupný. Jo, protože pochopitelně to Netatmo to umí sdílet i globálně, takže v podstatě tady vidíme, kde všude, jaká je teplota. To se mi hodně líbí. No a to si myslím, že už jako stačí. Takže to je všechno tady z té apky. No, takže to je ono. Kompletní set chytré meteostanice Weather Station od Netatmo V2. Jejíž jediná výhoda, jak jsme si řekli, je čistě v předělané apce. Jinak hardware je úplně stejný jako V1. Ale i tak je to jedna z nejlepších meteostanicí chytrých v podstatě dneska na trhu. Maja nám ji krásně vybalil, krásně rozmontoval, smontoval, vyměnil baterky. Takže teď už to jenom dáme na ostrá umístění podle pravidel, která právě jsou i vidět dobře na těch menších manuálech, které jsou k tomu dodávaný, protože každý točidlo musí mít svoje pravidla pro umístění, aby to měřilo co nejpřesněji. Tak to prostě je. Pochopitelně té venkovní jednotce hodně pomáhá tady ten Weather Station Shield, ten cover, nebo jak to říct, ten štít prostě ochranný pro ní, protože za prvý je teda z bílé barvy, takže netahá teplo, čili ty teplotní údaje budou přesnější mnohem a pochopitelně to chrání i fyzicky proti mechanickému poškození té meteostanice, když by vám na ní třeba přistál pták a hodil vám tam na ní lehce hovínko a podobně. Takže jo, to je všechno. Chytrá alternativa ke klasickým nástěnným odisplejovaným meteostaničkám domácím. Jestli vás to inspirovalo, můžete si ji taky klidně koupit. My už to udělali. Takže jo, mějte se fanfárově a příště zase někdy na viděnou. A moc děkujeme, že se díváte, že nám to lajkujete, že nám to komentujete a že vám to taky hlavně k něčemu pomáhá, když vám takhle ty věci ukazujeme a různý postupy. Tady naše ajťácký a nebo v tomhle případě jotkařský, že jo? Jo. Tak jo. Mějte se fanfárově. Ahoj. Čau.